Na to si člen konecí. Yeah, no paráda. Tak se podívej, co tady máš teda. Co to je za rybu toto? To je drak. To je drak. No to se mi pohá, papa si šel. Tak. To je dárek. A co to dělá? Děkuji si dobráček. Je? Ještě mi je popravačka. A ten zajíc taky mluví, ne? Ne. Krání. Tak se zapala tu svíčku. Co je to? Je? No a co to je? Jo, no, hoděj to celý, hoděj to celý. Hoděj to celý. A co to je, Simíši? Zkusíte to? No, musíte pomalu, musíte pomalu. Jo, no, je to. Tak to musíš zvaknout. Jaký ženě jede? Jede. A? Máš sadit znovu. No to jelo. Nasadit. A komu najede auto? Ne. Všichni musíš mít mačka, máš je dobře. Nasadit. Ukaz, zkusíme zmáčknout. A jdem. Ne. Nejede, opravdu nejde. Už jede, už jede, už jede. Sedí a nejede.